A Vláďo, co ti dává muzika? Co ti dává? Co je pro tebe jako v té muzice přínos? To už běží? Jo. Pálíme to od boku. Co by nám to řekl, co mi dává muzika? Asi všechno, no. Všechno. Celý život. No, celý hele, od kolika hraješ? Od kolika? Moje první písnička byla Diana. Všichni o ní říkají? No. A to jsem chodil na devítiletku. To jo, ale to byl ohníček, ne? Já myslím, jako třeba a v té kapele. No tak to nemusíme. Já hraju, nevím ty úplně roky, ale hraju, moje první big beaty byly na internátě, já jsem vyučený hodinář. A teď jsme zrovna hráli v sobotu pro sraz hodinářů v Polní u Jihlavy, kde se jich ještě dožilo pár tady toho. Známej tvej. No, oni byli trošku starší, oni byli o ročník starší. Jo. Ale mě se našli, věděli, že hraju, takže jsme se o tom zrovna bavili. A tam existovala skupina FNDX a oni tam byli, ty polenský. A já jsem na ně koukal, samozřejmě mě hráli na rozhlas po drátě, že v tehdejší době oni už měli dynakordy na kytaru. A zrovna ty kluci věděli, že tam teda jeden, takže já jsem začal vlastně jako aktivně hrát na elektrickou kytaru na internátě. Jmenovali jsme se Watchmakers, což jsou teda hodináři, jako jo. Bylo to hrozný, ale dobře, byly to ty první začátky, elektrická kytara na intru mezi hodinářama v Polní u Jihlavy. Tam jsem začal. Rok, tak zhruba. Jo, to jsme se dokonce o tom bavili. Myslím, že 71. To byla první elektrická kytara asi, jo. Řekni mi, co si myslíš, že jsi měl za nejlepší koncert? Kde? Máš to nějak oddělení jako na pocity? Mě by zajímaly nejhorší zážitek a nejlepší. Co jde nějaký vypíchnout teda? No, já v dobrém vzpomínám třeba, já jsem dělal jako, myslím si, že jsem byl první po revoluci, vím to, že jsem byl první, který udělal takzvaný rock metal, Chlast Metal Tour se to jmenovalo. Chlast Metal. A to byl první festival, který byl těsně po revoluci, kde bylo 100 kapel. 100 kapel. Bylo to ve Starém Kolíně, obrovským areále a tam, na co si vzpomeneš? Katapult, Olympic, Kabáti, Arakain, na co si vzpomeneš? Bylo tam asi 10 anglických kapel. Vůbec nevím, jak se mi to podařilo v tehdejší době udělat. Bylo to třídenní teda. Počkej, a to si dělal ty? To jsem dělal já sám. Tenhle tu akci prostě. Takže to mi připadalo jako takový, my jsme tam moc nehráli, my jsme taky hráli jenom chvíli, jako každý jenom chvíli, jo. Ale celkově celý ten víkend mě připadal naprosto dobrý. A máme schované noviny, kde tam byl vedle obchod, samoobsluha, a tam bylo napsáno, po dobu tady toho bordelu zavřeno. to se si jaký a lidi se tam fotili, protože tam opravdu bylo, na první den si pamatuju, že pořadatelé řekli 8 000 lidí, jako, a to jako po revoluci to bylo, tolik lidí prostě nechodilo za Komančů. Máš to takovýhle složení takových kapel? No tam byly takový ty maxíci, jako to byly vlastně z kapely, který kromě Olympiku vlastně hráli krátce. Ty vlastně začínali, že jo, tam se hrálo za Pakatela i Kabátě vlastně, který dneska jsou top, že jo. A akorát si nespomenu, tak to bylo takový, tak byly 3 dny, které se mi strašně líbily, jako u té muziky, a pak se mi líbilo, že my jsme byli jedni z mála, který jsme v tehdejší době dokonce několikrát letěli letadlem na hraní na východní Slovensko, jako jo. Technika jela autobusem, ty se tam neměli starý rťák a ty tam jeli strašně dlouho a my tam byli asi za 2 hoďky. A to bylo takový to Trebišov, Humenné, Poprad a na tom východě, tak to byly takový koncerty, které se mi líbily, protože tam chodila strašná spousta lidí. To tady v Čechách nechodilo tolik lidí. My pro ně byli exoti, navíc co by se mi tam líbilo, bylo, že tam bylo všude transparenty, vítáme Markýsa s měkkým i, co říká, jsou se zblázili, nebo co? Ale ono to tak je. To je slovenský. To je slovenský, jako jo. Yes. Dostávali jsme kytky, prostě jako na... Takže to bylo takový to období, kde prostě opravdu hodně velká sláva, hodně lidí, to se hráli samý sportovní haly, ale třeba jenom do půlky, sportovní hala třeba na volejbal, na košíkovou, tak jenom do ty jedné půlky, yes. Ale bylo to teda jako, vždycky to bylo plný, jako jo. Takže to bylo takový spojený s tím letadlem, ubytování, že jo, blázenec na tom hotelu a tak dále, takže to mi připadalo takový, na to se do dneška vzpomínám, a jinak čím budu přemýšlet nazpátek, tak tam se hrálo hrozně dobře.
A to za Comanche bylo jakýkoliv, ale ty lidi tady tehdy neviděli kapely, takže chodili. Ale od převratu najednou tady začali hrát Uriah Heep, Deep Purple, Led Zeppelin, Pink Floyd, už tady byli všichni a už to začalo odpadat tady ten big beat, který my jsme teda hráli, takže za ty Comanche mi se hrálo lepší, i když fakt samý policajti, samý problémy, ale nebyly problémy s lidma. Prostě vždycky bylo hodně lidí, takže se mi strašně těžko říká, co bylo nejlepší a nejhorší. No, co jako na tebe působilo, že to bylo třeba nepovedený z nějakého důvodu? Protože já přemýšlím, co by se nám napovědět, ne? Úplně, že to bylo teďka naposledy. Babínce. Ne. Babínce v Music City. Je tohleto, no. Ale jo, je pravda, že tohleto, to jsme... Tam si říkal už nikdy více, jo? Ale tam to bylo tím, že tam byl ten křest a časově se to rozbilo, pak tam houkala ta siréna nějaká, že jo? A samozřejmě tam byl ten křest a on tam nedal prostor, no. Takže to přeskočíme. Hrál si třeba, jak se píše, jako od 5 let hrál na housle, pak utek na kytaru, a nebo něco takové, jaký jsi měl tohleto, ten začátek? Kdybych chodil úplně přesně, já úplně nevím, ale vím, že když jsem chodil do školy do 9letky, tak možná to funguje, do dneška byly penály na péro, na propisovačky, propisovačky nebyly, ale péra, tušky, a to jsem otevřel a tam jsem měl vypsaný všechny možný světový kapely anglický. Prodávali se žvejkačky a v tom byly obrázky těch kapel, který já jsem si tam opisoval, a to byl takový první krok anglický kapely. To se mi strašně jako líbilo, že jsem si to tam zapisoval. No a pak jsem si teda naučil Olda, který s náma jezdí, můj bratranec Olda Paulík, ten vlastně je o rok nebo o 2 roky starší a ten už uměl Diano, já ne. Takže už to začalo dohánět Oldu, prostě jsem se na něj koukal, on mi to taky učil, že jo. Pak do toho a to už bylo kousek dál, to byl Standa Kubeš Klásek, že jo, jsme spolu. A ten byl úplně výborný, že jo, ten byl už vlastně, už směřoval k tomu Schellingerovi. Ještě u něj nebyl, ale už jsme spolu blbli, jako na klepadle Jirka Nepomucký, že jo, to je další, jako výborný kytarista. Takže to potom, jak jsem se dostal do té mezi ně, tak už mi to zůstalo, jako už jsme se, někdo chodil hrát fotbal, no a my jsme hráli na klepadle. Ale co používáš za gear, za aparáty? Já jsem ze začátku tady do dneška hraje, jmenuje se Ruda Roždělovský a ten za Komančů, protože nebylo tady co pořádně koupit, ona dělala Marshally, pak si to přeměnoval na Rozdal, ale ten nápis vypadal jako Marshall, tak podobně to vypadalo jako jo. Takže já měl od něj 4 bedny a 2 zesilovače, což bylo monstrum samozřejmě. 4x4. Jo. To jsem vozil sebou jako od něj. Tak to byl jako první můj velký aparát a pak se to celý nějak skorigovalo a už asi minimálně 35-40 let hraju na Mesa Boogie. Mám celýho raka Mesa Boogie, bedny Mesa Boogie a teď naposledy mě tady přemluvili, abych si koupil toho Kempera, ale to už není lampový zesilovač, to už je digitální. A prostě zvukač mě furt jako špatně, vrať si tam naspátek, mně se to líbí, ale někomu se to nelíbí, jako prostě ten zvuk. Jo. Takže já jsem celou dobu hrál na Mesa Boogie a teď v sobotu, co je před náma, zase to Mesa Boogie vytáhnu, toho raka a porovnám, co je Kemper a co je Mesa Boogie, ale minimálně 35 let jsem hrál na Mesa Boogie. A kytary? O tak jsme se bavili teda, tak nám to jako přibliž. Mně se nelíbí na ty Music Many. Mám tam samozřejmě jako ten vzor toho Steve Lukatera s těch toutou, taky hrajeme hodně věcí o toutou, že jo. Ale zahrát to jako Lukater to nelze, tak aspoň teda, když vidím, že má jinou kytaru, tak mám tady kamaráda, když jsem zapomněl to jméno, který je zástupce Hofix Alkohol, kytarista. Má prodejnu na Smíchově kytar a on je zástupce Music Manu. Tak jsem si koupil prvního Music Mana a zjistil jsem, že se mi na něj hraje lepší na jakýkoliv kytary. Měl jsem předtím Gibsona, Fendera, Ibaneze, ale zůstal jsem tady u té značky, protože má uší krk, tenčí krk, prostě lepší se na to hraje. Teď navíc vidím, že na to hrajou opravdu velký kytaristi, tak jsem se pořídil první až do teďka. Teď už si z toho dělám sbírku. Teď v podstatě jezdím třeba s jednou, s 2 kytarama, to ostatní mám tady, ale denně na to hraju a vždycky, když se na ně podívám, musím dát na všechny, protože mě je líto. Když mám jednu, tak musím říct druhou, třetí, čtvrtou, pátou, opucovat to, tam mám takovou tu štětku na prach, tak se prostě musím
to moje zkoušení třeba trvá 2 hodiny, protože musím obsáhnout každou. Jako, jo. A ještě mimo jiné tyhle, co jsou tady, tak to má takzvané označení BFR, a to znamená, to jako family, to znamená, že to nejsou kytary z krámu, tohle, to jsou kytary, které jsou dělané ne na zakázku, ale neprodávají se v krámech ty BFR. To si můžeš koupit, jako to je, ty jsou top. A to jsou vystavený třeba v Americe, mohli jít do té Ameriky, ten hofik, a tam to musí objednat. A vlastně, když je to na tu objednávku, tak ti udělají kytaru BFR a ta projde právě rukama Lukatera. To je nějaký familia, tak jsou tyhle všechny kytary, co tady vidíš, se vlastně neprodávají v obchodu, ty jsou vlastně objednaný vždycky rok dopředu, za rok to přijde, a je to ta kategorie BFR. A řekni mi ten příběh s tou kytarou, s tou modrou, s tím autem. No to je on? Ano, to je ten Lexus, ano. To je on. Z druhé strany máš napsáno Lexus, když si to otočíš, tak v prostředku kytary. Jo, už to vidím. No, takhle, já myslím, že to je Music Man, tak on je to... To je originál Fender tohle, no. Aha, tak myslím, že nás zajímalo ten příběh, no, bytelný. Tohle je poslední model toho Fendera, a oni se domluvili, jako, že to je vlajková loď, nebo top kytara Fendera, a domluvili se s Lexusem, to je zase japonská firma auta, a domluvili se, že udělají kytaru, která se jmenuje Lexus LC500, a oni udělají Lexuse, který se jmenuje Lexus LC500. Že se na tom podílelo asi 300 těch nějakých odborníků, jaký udělat lak, prostě, aby to bylo co nejkvalitnější. Jsou tam kusy, z čeho se neskladí? Karbon. Z karbonu, to je taky v tom samozřejmě, jako to tam je i vidět. A vlastně si mezi sebou dohodli, že těch kytar udělají jenom 100, jako top, já mám číslo 90, a když si chceš koupit tuhletu novou, aby byla ta kytara nová, tak jsme museli sdílet, že máme teda auto LC500, poslat techničák, oni viděli, že ho máme, tak nám poslali z Ameriky přes Německo LC500 kytaru. Takže když nemáš Lexus LC500, tak si můžeš koupit tuto kytaru. Novou. Teď už třeba, když by si přišel, tak ji můžu prodat, že? Ale aby si měl teda, jako by byl první majitel ty kytary, to je takováhle bychle, jako já ji mám tam někde ve futrále, jo. A tam je to poděkování, jak to vyráběli, kdo to vyráběl, kolik se jich na tom podílelo a tak dále. A tam skutečně píšou k tomu, že to je prostě ten top výrobek a tak dále, a že jich je jenom 100 na světě. A k tomu je zapotřebí, aby si měl novou, tak vlastně LC500 je jich toho Lexusu. Na koncertech na ní nehraješ? Ne, já není moc neumím, protože je široká, není tak úzká, jako, ale tady jo. Já mám ještě jako v obraze takového kytaristu, ten se jmenuje Joe Welsh, a to je z Eagles. A ten hraje celý život na Fendera. Ten Fender má samozřejmě naprosto jiný, ale úplně jiný zvuk, jako mají tyhle ty jiné kytary, jako jo. A on na to hraje celý život, ten Joe Welsh, a tak jsem si říkal, tak to vyzkouším. Pustil jsem si Joe Welshe a začal jsem hrát ty jeho riffy na tuto kytaru, to je fakt stejný, jako jo. Na tu modrou. Na tu modrou, no. Ten je úplně, pak když bude čas, to je specifický zvuk Fendera, to prostě je čistý, ale když něj hrábneš, tak vrčí jak motor, to je úplně co jiného. Ty snímače, oproti tady těm Music Manům. A co tam je za snímače v tom? To tam je, já nevím, a to je napsaný v té bychli, jako jo. Takže tohle to máš jenom jako sběratelský kousek. Jo. No a hraješ na tu verzi 3, jo, nebo? Já teď, jak není ukázáno, to je Luke 3, ta nalevo taková ta dotmavá. Tu vozím nejvíc. A kterou vozíš jako náhradní? Nebo jako taky tu trojku, tuhle. Chvilku přijde manažér, vpustí lidi dovnitř a ty si můžeš sednout do první a druhé řady a koukat na ně, jak dělají tu zvukovou zkoušku. A když někdo chce, tak se může přihlásit a může si s něma zahrát. Ale podmínkou je, že by to měl umět. Nemůže tam přijít někdo, kdo vůbec neví o ničem. Jako jo. A já jsem 100krát mě tam napadlo, že bych si mohl zkusit s něma zahrát Rozáno, ale já měl tak strašnou trému. Prostě Kuba šel
Ale už ten už se ani nemusel hlásit, protože ho znají, jakože ten manažer si s ním, jako to už jsou kámoši, ty si do teďka tady dopisujou. A při představě, že vedle mě stojí Lukatera, já hraju taky teda bych se zešíral, jako, takže jsem se nikdy nepřihlásil, ale viděl jsem to. Není to škoda? Byl by to hezký zážitek. Já jsem tam viděl třeba, tam zpíval Joe Williams a přihlásila se ženská, to jsem teda vydali. A ještě si mohla vybrat skladbu nějakou. A právě si vybrala jednu z těch hitů, Borderline nebo Afriku, něco takového, jo. Ta zpívala přesně jak Joe Williams, ten je jako i silný, Joe Fousey, a ona normální ženská, ta měla hlas jako on prostě, takže oni i tu písničku dohráli skoro celou, jako jo. Ale zároveň oni to dělali jako zvukovou zkoušku, že sice zpívá někdo jiný, ale oni ji štelujou, zpěvy, odposlechy a tak dále, tak dále. A to dělali v podstatě na každém hraní. A nás se tam stalo několikrát, že on třeba, ten manažer vyšel ven a řekl v angličtině, tak kdo dneska přiletěl z největší dálky za náma, a teď tam slyšíš, jak tam odpovídají, že jo. On říká, kde pak? Evropa, Praha, Kuba. My jsme byli všude, my byli snad jediný, který jsme byli z takovýhle dálky. Jako, jo. A my jsme s nimi jezdili po vystoupení. My jsme si teda zaplatili letenku, hotely, ale na to vystoupení jsme se dostali, tady mám takový ty volňásky na krk, ty zelený, takže jsme mohli chodit i dozadu. Jo. Jako za pódium, jo. A co s nima hrál Kuba? Já mám pocit, že to byla buď to Rozána, nebo to Hodlá Sárneme, jako takovýhle nějaký hit to byl, jako jo. Ty si můžeš vybrat. Oni se ti zeptají, co ty umíš, to byla jedna z těch dvou. A hlavně jako to nebylo celý, že to oni, přehraješ to, Lukater to stopne a jako poděkuje a ty jdeš zase jako dolů mezi ty první řady a mají to hotový. Tak se zase to vidno nějakou na basu. Tam se prostě prostřídají nějaký lidi na tom pódiu, jo. A Kuba se tam jednou dokonce dostal, že ten manažer tam pustil, už byla hala plná a Kuba tam stál z boku a mu říká, jdi si tam jenom sednout a rychle se vrát. To tam furt ještě tady ty technici něco dělali s mikrofonama, tak Kuba ještě šel teda. Už by správně neměl. Tak je si jenom set a zase útek na zpátek. Jako. Aha. Jsme byli jak faninky, prostě už dneska chápu faninky, když vidějí toho svýho koně a jsou z toho prostě úplně jinak by bylo to sami, když jsme viděli je. Jako, jo. Asi tak já. Hele, a taky, když jsme jeli tím autem, tak si povídal, že si s Kubou letěl asi v Lukatera na Vštíry a že se to nějak nepovedlo, nebo? Tam letěl Kuba. Tam letěl Kuba, jo? Sám nebo, on tam byl s tou svojí přítelkyní a našel si prostě podle něčeho si našel, kde bydlí. Nějaký rezort? No, tak máme fotky, kde je kus od jeho baráku, ale problém byl ten, že tam jsou všude sekuritáci, že se nedostaneš úplně blízko k tomu, že tam jsou takový ty celebrity tam bydlej a ty tam můžeš jako hrát na to pozvání. Jako, jo, že... To je jaký město? Los Angeles. Tam jsou takový jako kopce na jednom z těch vršků jsou právě několik vil a jedna z nich patří do Lukaterově. Nedostal se. Ne, nedostal se. No, byl kus od toho, ale jako, a ještě k tomu navíc z druhé strany, jako ten hlavní vchod byl jinde, tam byly ty, co tě tam pustí, no. A to jsme ještě, my si třeba koukáme na ten 2,5 chlapa, to je seriál, jestli jsi to někdy viděl, tak titulky běží. No, ten je Charlie Sheen. A běží titulky a vždycky tam vidíte ty vily a to moře. Jo. Tak jsme si řekli, když už jsme v Americe, tak se na to podívat. To samý, vůbec jsme neměli šanci se tam dostat. Jenom na kraji těch baráků od moře a už zase sekuritáci, ploty, není šance prostě se třeba k tomu baráku, v kterým, a tam vlastně ani nevíš, kterým se to točí, protože to je taková ta dlouhá řada. Vůbec jsme se nedostali, to by si musel plavat někam do toho oceánu a takhle to nějak oplat. Tak oni to tam takhle mají, oni si prostě k sobě nepustí lidi, pokud nejseš pozvanej, no, tak tam prostě nemůžeš. A jak na to působil jako člověk? Dobrý. Já jsem tam měl dceru, Katku, která umí anglicky, jako jo. A oni dohráli nějaký koncert a udělali děkovačku. Hele, když se otočíš takhle, tak tam je ono. Tenhle ten obrázek dole. To jsou oni, to jsou... Jo, vidím. To je Kuba, tady to máme podepsaný, takže úplně bez problému nám udělali prostě fotky. Bohužel, když se oni fotili, tak já jsem tam zrovna u toho nebyl, já jsem stál tady, ale to nevadí, já mám zase soukromý fotky, jenom vyloženě s tím Lukaterem. A vlastně ona mu řekla, jestli bychom se mohli vyfotit bez jakýkoliv problému, potom už podepsali
to podepsali více lidem a ona mu řekla, že jsme teda odkud jsme přiletěli, on říká, že o tom ví, dokonce odkud jsme, ukázal na Kubu, protože ten byl mezi nimi jako populární. Pozor, ten Luka tady vypadá normálně, ale on je malý hubený, to jsou malí lidi a ten manažer říkal, že se s Kubou seznámil z toho důvodu, že Kuba mu říká, proč spolu takhle, jako jsme takový dobrý kamarádi, říkají, se na sebe podívej, že? Ale ten manažer je takovejhle a Kuba takovejhle, takže se ho tam vodil prostě v zákulisí. No a Katka mi domluvila právě s tím Lukaterem, jestli by tam mohl přijít, jestli by, a já přes Katku jsem mu mohl dávat nějaký, prostě na všecko úplně v pohodě odpověděl, udělali jsme si obrázky, který mám tady v telefonu, jako tak na mě připadal úplně normální, jako úplně. Jedině, co jsme byli vyděšený, že jsme se museli zaplatit to byl raut, pak, jako jo, a byli jsme pozvaný na raut. Já jsem byl zvyklý od nás všech, že raut je prostě sám sedneš a je raut, jo. Když to tady jsme to nevěděli, nás tam bylo hodně, jako 6, 7, 8 a jedno pivo stálo na naše peníze asi 400, jako jo. A pili jsme jenom pivo, teda, ale netuše, že to budeme platit. A vím, že to ve finále vyšlo asi na 20 ty piva. Na tom, asi když jsme to přepočítali, že potom my už jsme chtěli jít domů a viděli, že máme kolečko, tak ke kase a bylo to drahý, jako ty piva. To by to bylo jediný, co mi tam teda překvapilo. A ten raut jako požádal kdo? Asi ten manažer nebo někdo, nějaká firma. Jo, takhle. Hele, já se tam oni jsou z Los Angeles a dělají jenom jednou za rok dělají koncert Los Angeles, jinak jsou všude možně. Dělají to v divadle a nejlevnější vstupenka $5,000. Nejlevnější vstupenka na toutou, samozřejmě vyprodáno. A to je samá celebrita, protože v tom Los Angeles bydlí hodně celebrit, jo. Takže to je koncert, který prostě stojí za to. Vidíš, my ty lidi neznali, ale my máme nějaký zblízka něco, Kuba tam fotil, prostě tam jsou sportovci, herci, takový top lidi, jako jo. A to je třeba zrovna tohle, to je z toho Los Angeles. A to furt říkáme o tom, že už máme i možná materiál, aby jsme udělali CDčko, na kterým bychom měli minimálně nějakých 8 až 10 písniček, které ještě vlastně nikde nebyly vydaný. Měli bychom ten materiál. Ale teď se nějak k tomu dostat a začít s tím něco dělat. Dneska se třeba mluví o tom, že ty CDčka úplně nejdou jako ty doby, když my jsme měli krabice CDček tehda. To frčelo, to mě se koupil každý. Ale dneska s těma CDčkama prostě a máme ještě rozdělený 2 nebo 3 písničky, které nejsou hotové. Je možný, že bychom něco takového udělali, jestli se trošku hnou ledy, protože jako chceme dlouho se o nás nemluvilo, zrovna tak jako o tom keksu, že ale tomu to šlo nám ne. Takže když teďko začínáme trošku vystrkávat ty růžky, tak by to chtělo, prostě něco takového. Pardon, Zendo, já tady mám schůzovku, náš basista. Hulí se mu z motoru, potřebuje půjčit auto. Teď jsem vymyslel takový jeden pěkný lov na kytaru, zahrál jsem ho Zdenkovi Kaplanovi, co mu teďko kouří motor a už se začíná tady něco začíná, kouří motor. Už se začíná něco, stačí jenom nějaká hezká figura prostě, když ji nezapomeneš. A já jsem to udělal tak, že jsem si ji zahrál a jelikož to neumím natočit, tak tady byl Kuba, tak Kuba měla takhle ten telefon, tak mi natočil, co jsem to vlastně zahrál. A od toho se to odvine. Jo. Pak se dostaneme k nějaký sloce, pak se vrátíme k tomu, pak nějaký kytarový nějaká melodická linka. Takže klasika, ale já myslím, že je to dobrý s tím natáčením, akorát pak člověk to musí všechno naposlouchat zpátky. A ve 12. v Lucerně. Jak se na to těšíš? Já se na to těším hrozně, ale mám takový rozpaky, protože já jsem do dneška trémista, prostě jakmile se jedná o něco, co vybočuje z toho normálního hraní, tak má vždycky z toho strach, jako jo. A zase v té Lucerně, jak se říkalo, si hrál kolikrát? No hrál, 10krát. 64krát nám 64krát. No tak tehdy mi to tak nepřipadlo, ale teď už ona je stejná pořád ta Lucerna, akorát tam bude třeba jiný aparát, ale jinak. Hele, třeba rozdíl, když to bylo tehda, tak tam nikdo neposlouchal, tam se tancovalo. Tam ty nalítli prostě k tomu parketu všichni, protože celou dobu poslouchali toho hipše, to jim moc nesedělo, to byly takový taneční, ten hipš. Pak se lidi převlíkli do džín a už to začalo, jo. Když to tady, tohle to nebude o tanci, tohle to bude určitě o tom, že ta Lucerna si myslím, teda bude prodaná a ty lidi budou poslouchat.
žádný tanec. A jakmile na mě kouká prostě hodně lidí, tak já začínám mít z toho úplně, prostě nejradši bych se otočil zády, abych to jako neviděl. Prostě mám to v sobě. A teď jsme zrovna hráli pro ty hodináře, pár lidí, kteří tam byli, to bylo jenom soukromá akce a už to bylo přesně 4 hodináři, který u mě, místní polenský, s kterýma jsem začínal hrát. A hned jsem udělal chybu, prostě hned první písnice, protože jsem věděl, že na mě koukají. Takže já se na to strašně těším a na druhou stranu si říkám, budu muset asi týden předtím se tady zavřít a od rána do večera to biflovat, co vlastně ani nevím, co budeme hrát. Navíc se budeme vracet těm nejstarším písničkám, ne všechny, ale protože jako ani tam možná nezazní všechny ty nový, třeba jenom jedna tam zazní nová a to všechno musíme uprášit, že? Takže já tady musím pozvat kluky, tady na patře mám pokoje, které jsou prostě zařízený ze všem, aby tady třeba 4-5 dnů jsme spali, zařídím nějakou pizzu, aby nám sem vozil a budeme tady trénovat prostě na tu Lucernu. No. My jdeme zítra, je středa, viď? Jdeme zítra Paul Gilbert. To je pro mě taky vzor kytarist, jeden z dalších kytaristů na světě, že? A to jsou ty Mr. Big, že? Jsou tady. Mr. Big, jasně. No. A Paul Gilbert to je prostě od toho jsem sledoval furt. A kde to bude? Nevíš? Člověče někde v centru, někde kolem té dlouhý, něco tam je nějaký Roxy. Myslím, že něco takového to je. Roxy je takový. On mi to koupil Kuba, máme nějakou velkou stupenku. Ani jsem si pořád, ale vím, že mi říká, jdeme do centra, jedeme taxikem, tam nikde nezaparkujeme. Roxy, jasně, no. A Mr. Big, tak samozřejmě se na to těším, že to je zase samé Ibanez, tak vůbec tak se jdem podívat zase na tohleto. Sem jezdí kapely, třeba ten Mr. Big, to patřil mezi top na světě, že dneska jedou prostě do klubu. A tak to viděl jsem nedávno Uriah Heep. Ty jedou do klubu, kam se vyjede 300 lidí, prostě jako, už je to jinak. Jako. A dneska prostě 3 kapely jsou tady v Česku, Sweet, Uriah Heep a ještě jedny, to dělá můj kamarád. A jezdí prostě ve 3 hrát pro 400, 500, 600 lidí. Jako, jo. Tak ani nevím, jak je to tam s penězma, protože to si ani nedovedu představit, jsou to takové známý jména. My hráli v Hřebníku a vedle ve vesnici bylo na internetu bylo Turbo. To tak ani nevadí, ale měli sebou originál kytaristu z Kiss. Ale z originál Kiss, jako ne nějaký ty no, tohle, ne, originál Kiss, je to i na Facebooku, jak hraje normálně ten kytarista z Kissáku, s nima hraje s Turbem. Na to mě napadá, a tak to je Česko, jo? A co třeba nějaká cizina, i blízká, třeba Německo? Na hraní? To ne. Ale když říkáš o tom lokatéru, jak se říká možná, mě tady hráli toutou a Kuba je vzal do restaurace Absint. To je i pití, se jmenuje Absint. A tady v Praze je nějaká restaurace, která se jmenuje zrovna tak jako to pití. Jo. A jediný tam bohužel nebyl lokatér, ale byl tam všichni. A hráli asi za 3 dny někde tady v Evropě a říká, že tam byl úplně totál ožrali ten bubeník, protože ono to je strašně silný ten Absint. Jo. 80%. A ten bubeník do sebe pak a bylo po něm. Jako. A kdy tady hráli? No, byli tady minimálně 2krát, my byli na obou koncertech. Jedno je to hodně dávno teda. A to bylo ve sportovní hale a bylo tam tak málo lidí, že to museli celý posunout takhle a že tam byli snad samý muzikanti. Kam se spodíval nalevo, napravo, ze Slovenska jsme se znali mezi sebou, zdravili se. Tam takový normální člověk prostě. Ty touto byli skvělí a už jim taky uniká. Když se podíváš, kde jezdějí, tak buď to festiáky, nebo jezdili třeba z Journy, ale už většinou sami, to je třeba pro 1000 lidí, pro 1500 lidí. Jako já. Někde je výjimka, když je to teda opravdu kapacitně větší, ale už nejezdí tak velký, ale to každá kapela. Že?